dowiedzą neste ekskluzywne nowa nowinka. Także my zawarniemy na niej. Ahmed, ale ja mam żyzeń, tak dalej. No jasnie, oto mnie ta nowinka. Wnet ci to przedstawi. Nie chciała, dobrze. Mamy tu nowe ekskluzywne lachale. Są super. Ten design jest mocarski. Legena, a skusza z toho napić. Nie, takhle to nefunguje. A jak chcesz? Musisz to takhle otevřít. A máš tam brčko a začneš pít z brčka. Tak, a tady je z brčka. Musíte to hlavně dát, nesmíte to mít takhle, protože to neteče moc. Musíte si to dát taky dozadu. Komu to neteče tolik. A ještě předtím tu máme pro maminky, anebo pro děti, které nepí rádi z brčka, tak tu máme exkluzivní novou termosku. No, tohle je v podstatě taky termoska a teplý v tom vydrží 5 hodin a studený nápoj 10 hodin. Takže do školy je to úplně luxusně, hlavně je to hodně cool. Tak a tady je ta nová termoska. Máme jich víc. Jakože hezčí jsou i nějaký. Tak pije se z toho takhle. Normální jako termoska, nemusíte se bát, že se to nějak ničilo. Prostě termoska a vydrží to 24 hodin studené. Teple to vydrží 12 hodin. A tady třeba pro maminky nebo pro děti, když maminka chce, aby dítě pilo nějakou dobu, třeba po 2 hodinách, tak si to dítě nastaví, v kolik naposledy pilo, takže třeba v 9 hodin, že pilo naposledy, a pak si po 2 hodinách vždycky posune, kdy pilo. Ale hlavně to musíte stisknout a pak otočit. Ano. Nemůžete dělat jako pořád otočit prostě a snažit se to zatočit. Musíte to stisknout a přitom točit. No. A to je pro dnešek asi všechno. Ale počkat, vlastně ještě jednu věc. Anetka má takovou techniku a ona to má totiž stejný motiv. Většinou jsou dvojice, které mají stejný motiv. Takže třeba, když má dítě, tohle a jdu s maminkou na výlet, tak jsou v podstatě ve stejném. A takže máme hromadu barev a motivů, tak se je kupte a mějte se hezky. Tak čau!